Ahoj, tady já vítám u mého dalšího dílu ze série Trollface Quest 3. Lidi, konečně jsem se to naučil říkat, já se tomu furt říkal Troll Quest jenom. A trojka má příběh o Trollalíze. Menší ukázka, až po reklamě. No tak teď jsem to měl teprve zapnul. Vidíte, Trollface se zase směje. O, to je zloděj, to unese. To je frér, to. To. Tak si chci, jo. A tady je náš hrdina. Kurva to mluvka, fuj. Bylo to zabilo v realitě. A prd si teda, se svým prdítkem. Ještě je pomalej. Nope. Menu. A sakra, co mi to musel sebrat? No, ty to chceš nakousnout, tak jo. Už se ti to podobá? Tak jo. No ne, jak nám to vybouchne. Troll quest, no troll face. Zase otrafa. Oh, vyhrál jsem něco? Nope. Radši to přejdi. Kde je špunt? A tady něco je. A celý oceán je vypuštěn. Schovej se. To je dement, on zakopne. Růst. Žer. Ale ty tam musel dobře zabydlet. Ťuky, ťuky, ťuk. Ty jsi nějaký najebanej. Mne zavolat troll faceovi. C a l l d r o l l. Proč jsi ještě zuby zrovna? Je to ani večer, ani důkaz na tom. Já to ukážu. A máme hovno. A posrali jsme to. Co je to tady? Co je to tady? Je zalejeme kytičku. Ještě jednou. A pak ji zničíme. A bude z ní trollfaceová kytka. Cože, on odešel? Proč zaskačuješ? Sakra. No, mám se tak trollface. Už se směje, pí. Ještě dement. A kotla. Ten finish musí k tobě. Ale mi machruje na tete. Oh, to jsem frér. Bum. Troll Club se musel vysmát. No jak může zpívat, to. Tak ukáž ty rozdíly. Rok, to je jasný, oko. Flaška a zub. A kde je ten třetí zub? Kde je? Čtvereček! Tak to je rozdíl jako prase. A lidi, na tebe byl konec třetího dílu na sérii Troll Quest. Už bývá jenom tři díly. A další bývá si za pár dnů. Protože za pár dnů nebo za týden. A čau, čau! Teda prvn.